Staré lidi, vítejte na kanále 8 Gouše. Dneska si dáme tady pokračování ze Země trpaslíků, neboli Distant Kingdoms, a ukážeme si, co se mi tady podařilo. Hele, konečně se mi podařilo propojit tady další vesnici, tentokrát lidskou. Tak, a já vám chci ukázat pár takových věcí, na které jsem samozřejmě přišel při tom hraní, nejenom já, ale díky lidem, kteří mi chodí na streamy. Ale tady máme nějaký otazníček, ne, radši tady to, radši zaplatíme, než ztratit štěstí lidí, nebo spíš trpaslíků. A já jsem měl problém, že jsem tady ty baráčky nedokázal doplňovat potravinama, to bylo prostě hrozný. Teď to vypadá, a tady mám dokonce lidi tady mám už, jo. Oni si kolikrát nastěhují k sobě, jako prostě budou nějaký asi mezi pářecí, jak bych to řekl, rasový ty děci budou asi vytvářet. Asi tam budou nějaký mutageny možná pak z toho. A vlastně já jsem to vyřešil to velice jednoduše. Mě to mohlo napadnout, ale naštěstí mám chytrý diváky, kteří mi poradili na streamu. Takže tímto vám moc děkuju. Nebudu jmenovitě, protože všichni víte, kdo. A víceméně stačilo jednoduchá věc, udělat další tržnici, kterou mám zde, vidíte. A ať to není takhle, to je vidět, jo. Rádius krásně je taky zásobuje a paráda. Když jsem tohle udělal, říkám, super, hele, mám tady dostatek jídla a všeho. Jenže za chvilku zase jsem byl na tom špatně, jo. Tady jsem byl na nule, teď to taky vypadá docela blbě, ale ono to občas takhle prosvítne. A jinak to je v pohodě. Tak mají takovouhle i tu celkově 72% štěstí je pohoda. No a to občas taky někdy si zkontroluju, říkám dobrý, to, že tady na chvilku chybí, tak oni je pak dodají, jo. Vidíš, tady dokonce vezou už mi berísky, takže bez problémů. A dokud mám to kolem těch, nevím, 70-65, tak neřeším nějaký problémy. A to jsem chtěl říct, že najednou prostě jsem říkal, tady mám jídlo, prostě všechno, tady jsem i právě jsem vylepšoval, že jo, to je vidět, že jsem tady jsem to nevylepšil, aha, pekárnu mám se, že jo. Tady tu ne, počkej, berísky jsem, ty jsem neměl vlastně. Ty jsem vylepšoval, taky ne. To je divný, já jsem něco vylepšoval, jo, tady jsem třeba vylepšoval. Myslím, že tady ty taky jsem vylepšoval, jo, taky, a jenom je na 120%, jo. A pořád nic. A pak jednoduchá věc, zase další. Máš tady ty sklady, samozřejmě to má určitý počet kurýrů, který to rozvážej. Takže stačilo udělat víc skladů a krásně mi to zásobují. A tady je jedna super věc. Tady můžeš dělat i obchodní cesty, což je skvělý, to si ukážeme, jak se to dělá. Já dokonce tady jednu mám, jo, to mi vozí právě semka do tím lidem, jo, pár věcí. A to se dělá strašně jednoduše a je to perfektní věc, jo. Prostě klikni si na nějaký ten, nebo tady vlastně musí udělat novou cestu, takže klikni si na ten, na baráček, edituj si to a vybereš si, co chceš vozit, jo. Tady si dáš třeba, že jsi tady 3 a tady třeba tohle 8 a tady to třeba 1 000 000 a tady 2 000 000, jo. Dobrý, potvrdí si to. Vybereš si sklad, kam to chceš vozit, klidně můžeme sem, bez problému. Edituj si to a zase to chceš vyložit. Jo, víceméně, že jsi všechno. Já se to tady trošku víc kombinuji a vidíš, že můžeš i tady rovno z tady toho skladu klasi nabrat další věci, že si ti budou prostě točit, že ti nebudou jezdit prázdný, což je fajn. To se bude určitě hodit, až budeme někde dál a dál, takže si to taky naplánuješ. Jen to potvrdíš a oni to krásně budou vozit. Bacha, krásně stojí to nějaký prachy, není to úplně akce zadarmo. Tak. Jo, to chci smazat, tak je to smazaný. Tam nemám zbytečně, mi to nemátlo. Jo, protože víceméně tady nastal to, že jsem vlastně postavil si parák, že jo, musí potřebovat dřevo, nemáš, takže sklad, dobře. Postavil jsem si sklad, na který potřebuješ víceméně jenom prachy, nepotřebuješ žádný materiál. No jo, ale potřebuješ tam dostat nějaký zaměstnance. Tak jsem to vyřešil jednoduše, že jsem si udělal tady sklad, který jo, a můžeme si to ukázat. Ukážem si to. Jo, já jsem postavil něco tady těch místech, aby mi došahlo tady na ty baráky, jo. Takže tady jsem měl zaměstnance, parádička. Jo, a jak vidíš, když jsem měl tady ten sklad, tak jsem v pohodě mohl postavit tady ty baráčky. Jo, a už jsem měl prostě první zaměstnance,
a už a pak jsem mohl tady ten sklad v klídku udělat. Že já jsem teda v tuto chvíli ještě nepřišel na jiný způsob, jak donutit ty lidi, aby mi chodili dál, jako jo. Bylo by samozřejmě skvělý, kdyby tady člověk mohl kliknout na barák a říct jim, ty půjdeš prostě makat sem a dojdeš si to, jo. A to zatím nějak nevím, jak. Jestli to vůbec jde, to je otázka. Takže jsem to vyřešil tady tím způsobem, pak ten sklad zbytečný se smáznul a už tady krásně se můžu rozvíjet. A plán je takovej, že tu vesnici chci udělat soběstačnou. Takže začnu tady dělat baráčky, začnu tady dělat farmy, všechno tohle. Pojedeme dál. Jo, v tuto chvíli, jak jsme na tom, tady je málo lidí, takže tady klidně můžeme. Že mám tady kámen. Ale tak kámen mám tady, a ten já vozím, takže si postavíme rovnou lom. To máme stone. Tak. Cestu. Parádička spojený, co on potřebuje. No, tak to je za chvilku postavený. Já rovnou zvětším. Počkej. Jednu tady mám, ale myslím, že tady nemám ani člověka, takže já musím rychle rozšiřovat. Kamen nějaký mám. Tak. Rádička. No já to hlavně dělal kvůli tady tomu, že jo, kvůli merblu, protože jsem potřeboval tu školu, kterou mám už dost, nemám ještě dostavěnou, ještě ne, ještě mi chybí, ale už mi to začne vozit, protože jsem to dostavil víceméně pro mě před nějakou dobou. Tak. No stále tam mám málo lidíček. Tak a já si tady, ale už mi tady jede, počkej, já to teda zrychlím, ať mi to rychle postaví. Up. A je to tam, tak. Můžeme postavit další barák. Baráku budeme potřebovat tady několik. On to nevíde, úplně no nevadí, to nevíde, ale vadí. Ten bych ho potřeboval, tak tam dáme něco jiného. To zrychlím, protože to potřebuji rychle obsadit. A víceméně pak sem přestanu vozit kámen, že jo? Protože ten budu mít krásně tady a oni mi budou vozit tady tuto nejbližšího skladu. Tak. Toho máme, no ale už mi makaj, parádička, paráda. Už i vodu mi vozej, no, ale merbl. Jo vidíš, a já jsem ho hledal, aby mi ho vozili zpátky, viď. Tak počkej, jak si to můžeme ukázat. Tak, cesta z města, zeditujeme, já potřebuji tady to zeditovat. A tohle. Já nevím, dám třeba po 20. Alož to. Aloži, to bude stačit. OK. Tady to vyložíme. Máme 20, pěkně všechno a už to jede. Jo, takže oni krásně, vidíš, už to frčí, krásná cestička, potvrdíme to, že to je správně a nemusím dělat další cestu. A budu mít využitý cestu tam i zpátky. A pak akorát, až tady budu mít dostatek kamene, tak ho zruším. Potom tátě bych ho tam neubíral. Jo, už mi jede. No a on jde do nejbližšího skladu. A nebylo pohoda, kdyby si ve skladu nepotřeboval lidi, že jo, ale potřebuje. Kdyby se to nepotřeboval, tak se to dá krásně postavit a pošli si to tady z toho skladu sem. Nemusí se tady prát s těma baráčkama. Jsem to docela zvědavý, jak to bude fungovat dál, jako jo. Aha. No ale já to zvládnu, protože já jsem kluk šikovná, teda díky vám kolikrát, ale i tak. Takže udělám rovnou tady brusinky, nebo berušky, nebo jak se tomu nadává. Tak kde tě mám? Počkej, tady. Tam tě mrsknu. Tady to je docela hezká to. Tak já ho dám takhle sem. Ale klidně takhle to můžeme udělat, není problém. Stavíme a budeme mít jídlo základní, veškerý. Ten chleba tolik netrápí mě, jo, ale aby se to zvedlo aspoň na těch 60. Ne, hele, s merblem už jede, lapec, stavíme školu. Tak, už
Frčí, už frčí, je to ono? Nebo nefrčí sem? Ne, on nefrčí sem, ne. Jo. Sem. A teď, no ale už jede kamarád můj. A kolik je tady lidiček? No, ještě žádná sláva, ale... No, tyjo, tady potřebuje hodně lidí, no. To nevadí, ale už mi těží a to je strašně důležité. Tak. Já vím, nemáme, no. Nemáme lidi. Takže budeme muset tady. Jo, nemám dřevo. Hm. Tady můžeme zatím zasít. Nám to vyroste. Hezky, kam jdeš? A postavím ještě další barák, no. Dřeva je málo. A to si udělám taky, jako tady někde v těch místech. Kam mi to až dosahuje ten sklad? Když to udělám tady semka někde. Teď tě mám lumber. Jo. Otočíme. Lidi takhle. Já vím, že nemám lidi. Aha, hele, a už mám stromečky. Potřebujeme lidičky hlavně. Lidičky. Tady už mi jede se dřevem, další barák. Ale už tam makaj. Tam jsou, a to je důležitý, ale tady nejsou, to je škoda, tady potřebuji ještě dostat. Zvětšíme. Nemám dřevo, jasně no, nemám dřevo, co se dá dělat. No hele, super, a už bude i jídlo. Takže budou všichni spokojení za chvilku. No, už to klesá, právě to klesá. Potřebuji už, aby tady posaď vody jel. Asi že jsem se tady udělal jako mezi prvníma, protože jo, to je důležitý. Ten požár je tady hned, jak nemáš hasičárnu, jak ti to schoří a než ti postavíš, protože je docela náročná. Tak, jsi vyřízený a můžeš začít od začátku. Se mi stalo právě na streamu, takže proto se mi sem rychle postavil, když na streamu jsme to zkoušeli, co a jak se to dá. A teď už to člověk ví, člověk už je chytrý. Ale trvá mi to, já vím, než to dojde, to je vždycky doba. Takže tímto zdravím Libušku, která ze mě kvetla. Hezky dělaj. A tady taky už makaj. Krásný. Až kočkej, co tady je? Až... Jo, no, že nemá i dostatek. Tady taky ne úplně. Tady lumber, to jsem dodělal. Chleba. Chleba mám trošku problém, takže budeme se to zrychlit taky. A zatím nás to tolik... No, vidíš, že to kleslo. Budeme se muset o to postarat. A hodně brzo. A zjistíme teďka první, jestli čeho mám dostatek a nedostatek. Mhm. Tak tady nic skoro. Nebo nevozím to do jiného skladu? Já myslím, že ne. Půlka nějaká je. Já možná vylepším, nebo jestli nemám vylepšit. Jo, na 120, už jsem tam bylo 75, víc jsem se úplně divil. Ale nemá tady vůbec nic. Vůbec nic. Podíváme se tady na ty, jestli to nezlepšíme. No to mám taky už hodně. Ale marble tady taky potřebuje, abych to zlepšil. Já se podívám ještě tady, jestli to nepotřebuji zlepšit. No, to by se mohli. Vidíš, 86%, nemám tady do zaměstnanců. To mi vyjde. No a když to nepomůže, tak budeme muset postavit další farmičku. A tak, zasadíme. Vidíš, tady už je připraveno to auto. Kolu ještě nemám, kolik ti chybí? Ještě 20.
To chci, dělej. Tak. Už jede chlapec a bude škola, škůla. Žádná distanční výuka prostě, normálně budete chodit do školy. Teď to funguje, si myslím, velice dobře. Mně nelíbí. Či možná dosahuje sem? Jo, dosahuje. Pohodě. No, už se to krásně zvedlo, už se to zvedá, pomalu a jistě. No, to je ono, to jsem přesně chtěl. Takže víceméně já teďka můžu ty cesty zrušit, to co tam má, ať mi to zbytečně neberou. Tak to zeditujem a já tam nechci, aby mi brali dřevo, že jo, to je zbytečně. Všechno dáme pryč. Méně jen to nářadí, tam nechám asi vozit. Kámen taky zrušíme. Paráda. No a budu mi vozit tam nářadí zatím. To mi stačí. To potřebuju tam. To budou snad, ať mám něco na voze, ať mám nějakou zásobičku. Jo, jestli 15, to je docela dost. Ono se samozřejmě dát větší množství, kolik toho mají vozit, ale já nechci, jo, protože pak se bojím, že se to všechno převezu. A pak budu mít nedostatek a budu to vozit zpátky, takže nechci. Tři, paráda. Tady byste se mohli ještě trošku pochlapit, tak uděláme jeden. Tak. Věřím, že pohoda. Co tady na tom? No, tady ještě nejsou úplně v pohodě. Já je tam. Když já to asi nebudu přehánět, jako, abych ten kolik toho merblu vůbec budu potřebovat. Tak co? Škůla. Je nic. A tady jede, ne? Ne, nejede. Já myslím, že už jede. Jemu se nechce. Ty, tady toho mám. Jo, tady už jede. Tak si na něj počkáme. Tady blik. To je špatný. Ne, tak to radši zaplatím, než abych mi klesla výrobní činnost. Bum! I kamikadze ne. Jedeme, chlapče, jedeme! Bič na tebe. A tenhle jede dobře, tam ten jedl naproti. Sičák jeden, asi nezná pravidla, si myslí, že někde v Anglii. Tak. Jo, počkej, tady jsem to nedodělal, vidíš, tady mám, dělal jsem chtěl maso, víc maso, počkej, dá se s tím polem točit. Tak, dáme to sem. Ale bude masíčko, budou zvířátka, paráda. Jsem zapomněl, protože tady ty, citizens, chtějí maso. Chtějí maso a oni ho měli nedostatek, jo. Vidíš, všup, teď ho budu mít dostatek. Tady asi není nikde problém. Ale Merbel už veze a bude škola. Šůla. Tak sem. A naše první šůla. Perfektní. Už tam je učitel. Zatím nic. Dobře, ale my. Good work, já vím. A děláme jenom dobrou práci. Jako. A my si konečně budeme moct udělat toto. Otevřem. Tohle můžeme taky, tohle ještě ne, ale už na tohle. Aha, zatím ne. A tak tohle si otevřem zatím. Tak. Zaměříme se pak ještě tak na tu visku, ať se nám všichni ožerou. Pivo už jim nestačí asi chlapcům. Tohle můžeme, že to je hotový a tohle si takhle zavřem. Víceméně, já bych teď mohl takhle, nastavíme si to, ať se o to nemusíme starat. Ono je to teda upozorní, ale mně se občas stane to. Prostě mi to tady
pípne, blikne. Já si to nevšimnu, všimnu se to za dlouho a pak jsem se dostal občas do srabíku. Nevadí. Tady nic. Kde mám ten? Tady. Tady. Ráda. Máme o malinký úkolek míň. Jak jsme na tom tady ve skladu. Úplně parádně, ale úplně parádně. Ale já teda to předělám a dám mu, ať toho to merblu vozí daleko, daleko víc. Nebo ne daleko, daleko, ale daleko víc. Tak. Dáme 40. Plus ještě. To mohlo stačit. Ještě to musíme ale všechno vyložit. To vykládal na jednom místě, aby jsme s tím nelítali buchvíkám. No, ne, toto ne. A je to. Už nám toho bude vozit víc. No a pak začne pomalu odhalovat tu mapu, zatím teda ne, zatím to moc nedělám. Musíme tohle schválně, co se stane, počkej. Já potřebuji hospodu. Hospodo, hospodo. Tup, už. Jo, nemůžu vlastně, já můžu jenom tady ty, kde jsou ty, jsem zapomněl. Buď se nebo sem, no a to budou potřeba určitě nějaký speciální asi útoky a to já pak vychytám. Whisky, whisky. Mezi pisky. Už mi jede tady kapec být. Já bych tady, jestli to půjde, zvětšil ty pole ještě. Ty upgradenu. Já mám ten merbl pořád. To bude ten merb. Už jedeš nikde? No tady, tak úplně zpátky, kdo tady mám. Tyjo, 266. Ono samozřejmě, jak jsem vám říkal, jo, ono tady omezit tím, že tady si začernáš nebo zatmavíš ty body. No, jo, že to sem třeba vozit nechceš, ale... Podle mě je jednodušší to nechat bejt. A dělat si ty obchodní cesty, protože jo, protože víceméně, kdybych tuto chvíli tady všude třeba zakázal vození, já nevím, tady si život otevření, tady třeba vody, tady prostě tady zakázat, všude prostě zakázat, tak mi to samozřejmě budou vozit všechno až sem, jo, což mi přijde takový zbytečný, tak až bych udělal obchodní cestu, když někam chci něco dostat, no to není tak hrozný, příjemný, ty máš všechno v ruce. Když ho držíš v ruce, je to fajn. Tak, počkej, tady ještě bychom mohli taky zvětšit. Tak počkej, tady by už tam měl jet, ale chlapec, tady že bychom měli být v pohodě. Podíváme se, jestli máme merbl. Nemáme. Kde je? Hele, už, jo, tam jede. Už jede, už jede. Čup, máme. No, na 160%, to by nám mělo za chvilku zlepšit tady výrobu, nebo to sázení, to sklízení. Uvidím, jak jsou na tom schválně. Ale jsem udělal další a měl jsem udělat další sklad, sakryš. Klidně může stát. Ne, zatím, teď to vypadá docela luxusně. Ale dobrý, je to dobrý. 74, říkám, jsme měli 72. Takže trošku se to zlepšilo. No a tady potřebuji ten chleba, jenže já ho nemám tam ani tady. Takže já tady udělám pak další pole. Pekárnu, samozřejmě mlýn a aby tady ta vesnice prostě fakt byla soběstačná. A tady je krásný prostor, jako. Hele, co tady máme? Tady máme dokonce uhlí. A máme tady ještě něco k uhlí? Nemáme tady asi nic jiného než uhlí. Nemáme, tady už asi nic nebude, no.
A tady krásný prostor na to, abych si tady postavil, co chci. To je dobrý. Tady nahoru se dostanu asi i... No, vypadá, že tady do toho kopce bych se dostal. To nevím, jestli tady, ale... No, já si nepůjdu udělat cesta, viď? No, a to, ještě to není moje, tak to, ne, tam to neudělám, koukám. Tady to ještě otevřu, kousek, No. Ale jo, je to dobrý, je to dobrý. Spokojen. Velice spokojen se svojí prací, lidičky. Tata je důležitý, spokojen se svojí prací. Říkám, že to je úplně ideál, jak toho dělám. Ale začátek dobrý. Zase jsme se pohli o kus dál a můžeme se rozvíjet. Už jsem to obsadil. Co se stalo? Já jsem nechtěl s tím mapu. No jasně, hele, bez práce. Bez práce jsem to obsadil. Humani. No a víceméně jsem se ani snad nedostanu tady. Jo, tunelem maximálně nějakým. Jo, tady tím tunelem. Abychom se možná tady odsaď tam, no. Já vůbec nevím. Jsem ještě neskoušel. Když jim tady dám cestu. Tady cestička. To je propojený. A tady taky, hele, uhlí. Ne, železo, kámen. A merbl tady je. Ty jo, super. To jsem si nevšiml předtím. Musíme se tam nějak dostat s tím. Ale ten takový dosah to nemá. Blé. Ty schválně zkusím. Ne, ani náhodou. No, tady to vypadá, no nevypadá to, že to je asi pod úrovní, takže to je budu se začít znova, asi a znova, znova. A to vymyslím a tohle chci taky všechno vytou. Vydobít. No nic, lidičky, já vím, že jsem vám možná i trošku poradil, nebo možná nevím. Ne, ale fakt je to super, že jsem zase postoupil trošku dál a bude to jednodušší a už nezbankrotuju zatím, teda já věřím, že zase dojde k nějaká svízel, jestli budu trhat vlasy, proto mám taky kouty velký, proto nosím čepiců. A zatím jsem v pohodě, teď jsem v pohodě. No. Tak jo, lidičky, já se loučím. Přeju vám krásný víkend, užívejte si, moc se neopijte. Jen tak prostě, když chlastá, tak s mírou. Kdo nemá míru, tak třeba s Tondou, nebo nějakou dívčinou. No a uvidíme se u dalšího videjka nebo na streamu. A jak se u nás říká, čau, čau, čau.